Každý z vás se určitě potkal s mnohými nabídkami různých koučů, různých školitelů a podobně. S odstupem bych si dovolil tvrdit, že těch procesních poradců, procesních vylepšovačů, konzultantů, že je obrovský přetlak. A jestli mě něco bylo užitečného, tak to byl partner v tom, co jsem říkal. Jak se můžu podívat na to, co dělám já osobně dobře a v čem se můžu ocenit. Je velký nedostatek motivačních školitelů. Těch, kteří se opravdově můžou s vámi podělit o to, jak postupně změnit klima ve firmě. Přeju vám, abyste s Tomášem zkusili najít cestu i pro vaši firmu.